Myslíte si, že se dá současná uprchlická vlna zastavit? No ta vlna má nějaké kořeny a ty kořeny jsou prostě už poměrně hlubší a můžou se hledat nikdy ne před 2-3 lety, ale před třeba 8-10 lety. Změny, které proběhly v těch daných státech, nějaké socioekonomické faktory. Takže já si myslím, že ano, zastavit se dá, ale dlouhodobě se bude muset řešit v těch daných státech, co s těmi uprchlíky nebo co s těmi lidmi dál bude. Ty lidi potřebují naději a potřebují nějaký způsob svého života. Většina těch lidí, ať už to jsou uprchlíci, tak ekonomickí imigranti, odcházejí do Evropy s vidinou lepšího života. A pokud jim tu vidinu lepšího života nedáme v jejich vlastní zemi, tak těžko se bude těm lidem bránit k vstupu do Evropské unie. Ale v současné době je potřeba s tím něco udělat. Nemůžeme přijmout všechny lidi, kteří by do Evropy chtěli. A i u těch ekonomických imigrantů právě musíme hodně vybírat lidi s ohledem na potřeby Evropské unie a s ohledem na to, jestli ty lidi budeme schopní jako společnost absorbovat, vlastně začlenit do naší společnosti nebo ne.